Tady Korejma, vítám vás u prvního dílu dlouho očekávaného seriálu o fantasy magii. A čím jiným bychom měli začít tento seriál než Harry Potterem. O Harry Potterovi vzniklo už obrovské množství různých videí právě v angličtině, ve kterých různé čarodějnice mluví o tom, jaká je vlastně souvislost mezi magií a čarodějnictvím v rámci Harryho Pottera versus magií a čarodějnictvím v reálném životě, v reálném světě. Takže si určitě, pokud umíte anglicky, můžete najít spoustu dalšího materiálu. A dnes tedy v tomto videu to bude výřez toho, co já vlastně vnímám z Harryho Pottera jako aplikovatelné v naší běžné čarodějnické praxi a v běžném životě. Abych zodpověděla úplně základní potterovské otázky na začátek, tak moje kolej je Ravenclaw a můj nejoblíbenější díl byl Harry Potter a Fénixův řád z té základní série, ale jinak asi úplně nejvíc a nejvíc miluju bajky Barda Beedleyho. To jsou moje úplně mega oblíbené bajky a moc ráda si je znovu a znovu čtu. A mám tady u sebe tahák, aby jsme se do toho mohli pustit pěkně strukturovaně. První věc, která nás určitě napadne právě v souvislosti s Harrym Potterem, je, že Harry Potter vlastně chodí na školu pro čarodějnice a čarodějníky a kouzelníky. A jednoduše Bradavice jsou magická škola, kde se vyučují magické předměty. Takovou školu asi v běžném životě úplně běžně hmotnou nenajdete, nicméně existuje spousta různých škol magie, škol astrologie, bylin, tarotu a v různých městech, v Praze, v Plzni, v Brně určitě najdete různé kurzy, kterých se můžete zúčastnit a ze kterých můžete získat třeba i certifikát a ve kterých si můžete tak nějak čichnout k různým odvětvím čarodějnictví a chodit tam v podstatě právě studovat jako do školy. Pak jsou tady online možnosti, můžete se podívat samozřejmě na Pottermore, což je platforma, kde se informuje o obrovské množství věcí ohledně Harryho Pottera. Existují také samozřejmě určité hry spojené s Harrym Potterem, které už nejsou zase ale tolik třeba o čarodějnictví nebo o tom, že byste se mohli vzdělat v něčem aplikovatelném opravdu a v té naší běžné praxi. Pak je zde ještě jedna škola, která není úplně potterovská, spíše je to škola založená na fantasy a tato škola se jmenuje Pentagramus. Takže já vám dám určitě odkaz dolů pod video a já jsem ji před x lety jsem tam studovala i jsem tam učila a můžete si tam zapsat právě různé předměty, co se magie týče a můžete si zapsat i předměty, které vlastně můžete potom praktikovat ve svém běžném životě. Jsou tam různé dějiny magie a historie magie, o fantasy magie samozřejmě také. Můžete se tam dozvědět něco víc o košťatech a jejich použití, o runách a další věci a zároveň si tam můžete domluvit i určité doučování v běžných školních a lidských mudlovských předmětech. Takže škola je první věc, která se do reality mimo fantasy svět prolíná spíš jen tak okrajově. Vím teď, že nově čerstvě jsou otevřené různé čarodějnické školy, kam chodíte jako do odpoledních kurzů třeba v Americe. U nás v České republice to zatím neexistuje a celkově v Evropě o tom zatím nemám informaci, že by něco takového bylo. Další věc, která nás určitě napadne, je hůlka a klobouk, které používá Harry Potter při svém čarodějnictví a čarování a samozřejmě i ostatní. A zajímavé je, že v podstatě v Harrym Potterovi musíte téměř vždy použít hůlku k tomu, abyste mohli provést nějakou magii. V podstatě bez té hůlky nemáte tu vůli, ta hůlka, která vás má zosobňovat svojí délkou, svým dřevem a svojí náplní, tak je pro vás potřebná k tomu, abyste mohli čarodějnicky fungovat. V realitě, v práci s čarodějnictvím a s rituály můžeme použít jednoduše prst, můžeme samozřejmě použít hůlku nebo jiné, řekněme, ukazovátko, prodloužení ruky, prodloužení vůle, pokud budeme chtít, ale nemusíme. Existují i různé techniky, kdy nepoužíváte nic, čím byste jakoby ukazovali,
ale používáte třeba svoje ruce nebo nějaké zaříkání, takže hůlkou jsou čarodějové z Harryho Pottera trochu omezení, zatímco my, čarodějové v běžném světě mudlovském, nepotřebujeme hůlku k naší praxi, i když ji používat můžeme, má různé zajímavé korespondence, o tom já jsem dělala dříve několik videí, takže vás na ně určitě odkážu tady do růžku. Čarodějnický klobouk pak v Harrym Potterovi hraje roli spíš tak jako součást té čarodějnické garderoby, nic, co by bylo úplně speciální, kromě klobouku, který vlastně volí a lidi do jednotlivých kolejí, který vlastně studenty posílá a do jednotlivých kolejí. To je jediný klobouk, který tam opravdu tak jako funguje jako nějaká samostatná moudrá bytost. A v běžné praxi tak klobouk zase tak často třeba nenosíme, ale naopak má mnohem jakoby větší význam tím svým tvarem a tím, že je vlastně do kuželovité špice tvarovaný a tím představuje takzvaný kužel síly. Prochází skrz něj ta síla, kterou my nakulminujeme v magickém kruhu, který se mimochodem tedy v Harrym Potterovi nemusí používat, takže v tom jsme zase my trochu limitovaní, že pro některá kouzla ji potřebujeme, i když to není nutnost. A poté vlastně vyšleme tu naší sílu někam vzhůru právě kuželem síly, který právě čarodějnický klobouk připodobňuje. Je ovšem pravdou, že v běžném světě nosíme čarodějnický klobouk spíš o Halloweenu nebo o Samhainu, o dušičkách, zatímco v Harrym Potterovi je nošený v podstatě na denní bázi, je to jednoduše prostě součást toho základního oděvu. A v čarodějnictví my spíš používáme potom klobouk jako daný přes nějaký třeba lektvar a pokud má na špičce vlastně dírku, tak vlastně z toho lektvaru můžeme získávat různé páry, samozřejmě ve vší opatrnosti a pracovat s ním tímto způsobem. To jsme mohli třeba vidět v seriálu Grimm, kde to jedna čarodějnice právě toto provozovala a jakoby natahovala sílu toho lektvaru skrz právě svůj čarodějnický klobouk. Takže i s tím se můžeme setkat tady třeba v seriálech a v běžné praxi čarodějnice, která se tím může krásně a jednoduše inspirovat. Další, o čem bych určitě chtěla mluvit, je patronus. A patronus v podstatě je v běžném čarodějnictví nazýván něco jako průvodce nebo totemové zvíře, a duševní zvíře, duchovní zvíře, duchovní průvodce, má to spoustu různých názvů a obvykle se jedná právě tedy o nějakého zvířecího ducha, který nás nějakým způsobem doprovází. Nebývá tak obvykle spojovaný s bílou nebo stříbrno-bílou barvou, jako je tomu u Harryho Pottera, ale určitě jej můžeme vyvolat a setkat se s ním v nějaké meditaci. Stejně tak, jako v Harrym Potterovi, to není úplně snadné se hned naučit a ten náš patronus si musí najít ten svůj tvar, musí vlastně se vtělit do nějakého toho specifického zvířete, což může také zabrat nějaký čas. A s takovýmto patronem se třeba setkáváme i ve formě Filgia v germánské magii a v Seidru, kdy vlastně máme nějakého právě průvodce, součást naší duše, a která má určitou zvířecí, řekněme, podstatu a provází nás tím naším životem, je s námi nějakým způsobem spojená astrálním vláknem, které může odkazovat na tu tedy stříbrno-bílou barvu, kterou najdeme v Harrym Potterovi, ale není zde tedy tím způsobem, že bychom ji museli vyvolat, ale nějakým způsobem s námi stále určitým způsobem kráčí a když jej budeme volat, tak tehdy tedy se s ním můžeme meditativně setkat a pracovat s ním, komunikovat s ním. Zároveň se můžeme s podobným konceptem setkat třeba v jiné fantasy sérii, v sérii Zlatého kompasu, kde právě hlavní hrdinka si ještě teprve modeluje toho svého démona, jak tomu říkají tam, a ten teprve si volí tu svoji zvířecí formu. Dále zde máme kouzlo Ridiculus, což je kouzlo proti bubákům.
A ridiculous vlastně v angličtině znamená něco jako absurdní nebo směšný. A takže ve chvíli, kdy se něčeho bojíme se nějakých duchů, bojíme se bubáků, a bojíme se třeba různých kleteb a nepříjemných energií, tak někdy opravdu pomáhá nějakým způsobem je zesměšnit, dát jim nějakou vtipnou formu. Přesně tak, jak se tomu děje v Harrym Potterovi. Samozřejmě v Harrym Potterovi, pokud čteme, tak si to můžeme představit. Pokud vidíme normálně na obrazovce ve filmech, jak se to opravdu odehrává, tak tam opravdu je jakoby ta hmotná, řekněme až hmatatelná, viditelná věc a toho zesměšnění toho bubáka. A nicméně samozřejmě v běžném životě to funguje spíš způsobem tím, že ten bubák je nejvíce strašidelný pro nás právě v naší hlavě a proto ve chvíli, kdy my mu dáme nějakou zesměšňující formu, tak se jí přestaneme bát a je to v podstatě spíše práce s vlastními emocemi a s vlastním strachem, než s něčím projektovaným vně mimo nás. Další součástí Harryho Pottera zajisté je kletba Avada Kedavra. A tato kletba tím svým složením písmen a podle některých autorů a rozebíračů právě Harryho Pottera souvisí s Abrakadabra. Rozhodně je tam určitá podobnost, ale vlastně jsou to věci opačného stylu. Avada Kedavra je vlastně smrtelná kletba, zatímco Abrakadabra je stará magická formule používaná k léčení a k ochraně. Píše se do takového zajímavého trojúhelníku. Opět jsem o tom dělala video, takže na to vás určitě odkážu do růžku videa. A ještě jsem se dočetla v keltské knize mrtvých od Holgra Kalvaita, že vychází Abrakadabra z Abrek, nebo abret ad habra, což má znamenat něco jako nes svůj paprsek ke smrti. A to by krásně tedy s Avada Kedavrou mohlo souviset, jelikož tam je přesně ten paprsek z té hůlky, která vystřelí to nepříjemné slovo nebo podpoří tu energii toho nepříjemného sousloví a odnese tedy paprsek daného člověka nebo tu životní jiskru právě tedy ke smrti. Ještě jedna věc, která souvisí teda s tou základní sérií, jsou vitály, což jsou v podstatě různé předměty, které nesou součást duše a nesou určitou energii a jejich majitel si z nich může tu energii potom zpátky čerpat a ten svůj střípek duše si nějakým způsobem obnovit v sobě a nechávat jej žít právě v těch vitálech. V běžné magii, v běžném čarodějnictví samozřejmě takovéto šperky používáme také, ale fungují trošku jiným způsobem. Nespojujeme s nimi kompletně nějaký střípek nebo součást naší duše, ale třeba do nich promítneme pozitivní emoci, promítneme do nich extra energii, kterou třeba daný den máme a pak si ji můžeme v těchto právě řekněme vitálech vyzvednout a nasát ji zpátky a opět ji použít ve chvíli, kdy potřebujeme takzvaně dobít baterky. A ve chvíli, kdy nemáme úplně dobré období, můžeme si na sebe dát zpátky nějaký šperk, do kterého jsme investovali energii v době, kdy jsme se cítili skvěle a jednoduše tu svoji energii tím podpořit, balancovat, i kdyby to mělo fungovat pouze na placebickém způsobu toho, že si tím vzpomeneme a na ty příjemné časy. Takto tedy můžeme uchovávat i různé další energie v kamenech a různě je třeba programovat, nebo třeba i v jiných náhrdelnicích a v různých třeba prstenech, které mění barvu podle nálady, respektive podle teploty těla a tak dále. Lze určitě použít spoustu různých typů šperků a materiálů k tomuto. A nakonec bych se ještě dostala k mojí oblíbené fontáně příznivé sudby právě z bajek Barda Beedleyho, což je v podstatě příběh, který nám krásně naznačuje to, že nemusíme vždy používat ani ve fantasy světě, ani v běžném světě magii k tomu, aby jsme dosáhli štěstí a spokojenosti. Často totiž postačí například se vybrečet, zapracovat na něčem a nebo se vzdát minulosti, nechat prostě věci být a jít a plout a spokojit se s tím, co máme a netoužit třeba po některých věcích, které jsou úplně jen iluzí.
Takže to jsou moje poznámky k Harrymu Potterovi. Doufám, že se vám líbily, že vás inspiroval tento díl, kdy vlastně posuzuji tedy zda fantasy magie a reálná magie jsou nějakým způsobem propletené a můžou se vzájemně inspirovat. A budu se těšit příště. Pokud se vám video líbilo, tak mu dejte like, odběr a stiskněte zvoneček, abyste ode mě měli všechny novinky z první ruky. Sledujte také můj Instagram, Facebook a blog Witchcraft Studies. Všechny odkazy najdete dole pod videem. Moji tvorbu můžete podpořit vstupem do některého z mých kurzů nebo jednoduše přes PayPal.